I can't tell you what it really is. I can only tell you what it feels like. And right now it's a steel knife in my windpipe. I can't breathe, but I still fight. While I can fight, as long as the wrong feels right, it's like I'm in flight. High off a log, drunk from my hate. It's like I'm huffing pain. I love her, the more I suffer. I suffocate. Right before I'm about to drown, she was suffering. Lidi, vítá vás tady Šmoula. Marta Soza. Bohužel nás zabil Creeper, takže jsme přišli o všechny věci, jak jsme si museli udělat. Já jediný, co jsem zachránil, byly tyhle stonebriky, které mám u sebe. Jo, kolik jsem zachránil? Moc ne. Se podívej, že od vás taky. Takže budeme... V půl staku jsem přišel, což jako není to tak hrozný, jo, ale... Já si dělám srandu, já to jenom vyhodím. Jsi fakt vůbec, já si dělám srandu. Už není ani sranda, Let's Play se vůbec negivuje. Ani nemáš kam to vyhodit. Mám teď byl jen jeskyně. Máme tam hlavičku. No a je to, že očko vypínám to jmenuji tam. Jo, tady jsem právě, že nepoužívá, protože mě se vždycky zapne, když zapnu tady ten server, takže se nahovím. Co za mnou lezeš? Nic. Zapomněl jsi si sundat žebrnko. Jaký? Vždyť si tam brdel. Já budu sklidit farmu. Zde, a vypal ten stone a dej ho tam. Ty víš kam. Kam? Do té dury. Jaký? Tam, kam jsem vyházel ty víš co. Nedělej, že nevíš a běž. A aby to neviděl. Radši. Protože to je fakt nechutné. Ale máš žebel totiž. On se právě musí přiznat, že... Já ti dám, že jsem debil, když ty říkáš, že jsem debil a ukazuješ do kamery prstem jako na mě, víš? To ale oni nevědějí, víš? Já říkám, že ty jsi debil. No tak už na mě ukazuje, oni to nevědějí. Tak za chvíli jsem zpátky. Čau lidi, vítá vás tady Šmoula. A Barťa jste... Takže mě napadlo, že bychom mohli udělat trajit do té expo. Tada! Takže jdem udělat znova? Six, ne, v pohodě, prostě. Má ban, takže už se nevlaze. Super, už máme stack a dva šmukejny. Tak ti dám zombí maso. Nechci. No tak já se nechám. Super. Takže já jsem... Hej, pojď si pro nějaký to nářadí, vem si jeden krumpáč. Ježiši, tak mi to přines. No jo, tak já jsem tady udělal nový nástroje pro nás, ale ty si pro to ani nechceš dojít. Takže pro tebe dva meče. Radši tři. Dva stačí, když mám já jeden železný a ještě tam jsou zombíce. Aha. Jsem krumpáč. A kam vůbec jdem? Já bych šel na ty XP a udělal bych sám brvko. Já bych dělal tu vilu. Já bych nedělal už. No jasně, dělej, pojď ti dodělat. Jak no, chceš pokračovat? Musíme jí ale dodělat. No ale tak to sklo třeba ještě není. Je. A kde ho máš? Všechno je tam někde v čestě. Já už nemáme uhlí. Je v čestě. Nemáme uhlí. No a co, tak hodně nakopat. Takže já nevím, kde už je. No tak on, tak se s ním nebudeme srát. Tak no a co budeme palovat? Třeba charcoal. No a to bychom museli mít nějaký to dřevo. Viď. Ježiš, tak i když půjdeš ven. A uděláme ty plátěný ty, protože... Co? Jo, ty plátky skla. No, protože máme málo skla díky tobě, viď. Díky mně, co? No, protože jsi nekoukal na to, kolik máme těch... toho uhlí, jo. Že já ale to si... není moje práce. Moje taky ne. Ale jo. Já jsem měl... Tady jsem nám postavil schody, že jo, až budu... Já rozmnožím tu, ty, slapice. Že potřebujeme šípy, že jo. Kurva prašky. Vajíčka nepotřebuješ na šípy. Pírka potřebujeme na šípy. Je to jo, ale... A ty nemáme žádný. To jo, no. Takže... Jo, slapice jsou rozmnožený, doufám. Už se říkali.
Takže nemůžu zabít jednu. Ježiši, jedna rána mečem a je po něm. Po ní. Až se k ní přiblížíš. A nechci zabít to prase, ale je jedno dírka. Jo, a potřeba na to ještě flinty, ale ten nějaký máme. Ježiši, na to peč a pojď. Ale to je nějaká díra. Ježiši, to uděláš v příštím díle. Řekli jsme, že doděláme tu velu, už máme dva díly z poslední. A co já s tím? Já jsem šel prosklo. Já jsem... Prosklo a všude se musel zastavit. No tak musím po cestě sklidit a tak, že jo? Nemusíš. Musím. Chceš. No. Musíme mít nějaký jídlo. Počkej, tak jakou mám dělat střechu? Třeba do tvé špičky. Ne, to ne. Ne, já bych to nedělal do špičky, já bych udělal jakoby tu dvě strany, jakoby by šly nahoru a jedna... A dvě by byly takový plochý, víš co myslím. Teď nevím, co myslíš, já jsem tě nevnímal. Aha. Což jde vel. Díks. Není za co. Tady je ta díra potom creeperové, já jdem tady spadnu. Já to ten, ta díra. Ty děláš, jo, ty děláš teď už, jasně, už vím, co myslíš. Jsem ho trošku napravil, no. A pak rozbíjí hlavně ze schody, no. Jaký? A ty, co jsi udělal na tu střechu? Taky asi. Neboj. Já vím, že ty se bojíš, ale... Nevím, ty stombriky, já jdu udělat z druhou stranu. Počkej, jak nám tohle vyjde? Jo, dobrý. Mně to jedno, ale dej mi stombriky, já jdu udělat z druhou stranu. Mám ti půl stopy, to upacujem. Co tady? No, tak ne, já tak ti bude. Ti bude stačit, já musím vykrafit ty schody, že? Počkej, já mám 2,64. No, tak ty jsi měl už něco u sebe. Aha, tak jo, jasně, já jsem sebral asi ty tvoje věci. No. No, to nevadí. Švet. Co? Za chvíli jsme zpátky. Kurva. Lidi, teda, ne, promiň. No, tak jsme zpátky, my jsme teda vyřešili to, co jsme potřebovali, já jsem si... Ještě došel pro ty jeho stonebreaky a vykraftil jsem další schody, takže máme staka 24, že jo? No, ty máš staka 24 schodů. Takhle bych je dal. A já mám dva staky, teďko přesně, že jsem nevypotřeboval všechno a žádný mi nezbyl. Takže jsem si... Ne, máš krump. Jsme ho ještě nedal. No tak si pojď pro věci, ještě dám. No to seru. Vykoupej mi tady ty schody už pryč. Já jsem ti to dal. No, já jsem budem jde úplně, vole. Krumpáš, ten rozbitý. No jasně, no to si máš jsem ti dal jiný. Já mám dva, he, pavouk, uprdele. Nechceš jít tu spát? Ne, to je jedno, ten pavouk po mě nešel. Když mám proč. Ale vyspat se můžeme. Jo, mám pro tebe dva stringy, můžeš si dělat kluk. No, protože super. Dva už máme, my máme čtyři vlastně, protože jak jsem ti zachránil ty věci, tak jsem si měl dva už a dvě kosti. Jo. Takže jsem ti zachránil ty věci. Hele, vylez by si tam nahoru a dal bys tam dva ty stombriky, normální. Kam? Já nemám. Určitě tě dám. Já jdu spát domů. Tak počkej, já mám málo životu. Počkáš na mě? Já taky nemám. Já mám jenom 2,5. No ty máš taky 2,5. No, tak 3,5. 2,5 máš ty. 3,5. Jo, ale 2,5. Ty máš 3, ale. No už jo. Protože jsem si už nakrmil, víš, ty chytrý. Tak mi hodí housky. Já housky, nevím. To je chleba. Já mám jenom 4. No to je dost. Ale tak teďko můžem jíst tady ty zasraný ty. No. Jo. Co mám? Kde jsi? A. Mačka. No. Nebudu štít. Snad se sem nedostanu. Jejda! Co je? Jsi spomnul tam? No. What the heck? Tam za zdí, ne? Tady máš. Ne, v pohodě. Už jsem se dostal pryč. Ona to za zdí rovnou, když tam jdeš. A to se dělá v tom. Ježiši. Jak mi cegra ze strany, vole. Mě to nechce! A mě se fakt nechce. Ty vole. Hej. Hele, mezi prasátkama je pavouček. No, tak ho hlavně odstraň. Nebo jdu na to.
To nějak nerušám na něj. Co je ty? Tady je skeleton hnusná. Uf, skoro mě zabil. Dělej, dej mi něco k sežrání. Urychleně. Tak pojď ke mně. Mám půl hápka. Tak pojď ke mně. Já nemůžu. Mám 1,5 hunger baru. Normálně. Dělej, jsi... dej mi něco. Víš, já k tobě přijdu. Já jsem za tebou. A nesežer je všechny. Sežerem jednu. Hodil jsem ti to už. Teď mě jedno, ale tak já taky mám jenom dvě. A ani jednu jsem ještě nesežel, protože jsem používal jenom ty. Uf, no tak si počkám, až se mi době užívat. Já taky už. Ježiš. Já se nějakou dobu nebudu teda moc hýbat. Tak počkej, já jdu zabít jedno pavouka, mám ještě nějaký ty věci. Jo, pochtiť. Jo, jenom ty očička. Oni jsou taky dobrý na jezení. Ty ubíraj hápačku. No a co? Ale máš hangrbary hlavně a když ti uberou pár hápeček, tak to vůbec nevadí. No, chápeš? Horší, ale když ty, když ty potřebuješ hápečka. No, tak si právě doplníš hangrbary. No, tak když mám málo, že jo, tak to je na nic. No, a tak většinou máš... Málo. Tak, no, ona to ubírá, myslím, 4. A ty 4 většinou nemáš. Právě, že jo. Že nejsem jako ty, viď. Já jsem totiž borec. No, právě. To je ten problém. Tady, jo, potřebujeme ten šarpu. Takže, hle, proč mám u sebe. Tohle. No, nevím, tak to... To zatím nechám. Až skončíme, tak si něco udělám. Protože fakt se nechce ukazovat, jak to vyhazuje. Hej, až tam budeš, tak tam dej ty 2 stonebriky, já ti dám. Já je mám. Jo, máš stonebriky? Jo, zjistil tam ty. Ale já tam nechci, když ty děláš rovnou tohle. Ježiši. No tak ty mi pomož se střechou. Musíš dát schody. Tak si je postav. Si je domyslíš. Je, máš tam 2. Tam prostě nejde. Já ti postavím nahoru schody a ty za mnou vylezeš. No tak mi dej ale nějaké schody. Ne, počkej, já mám u sebe dřevo. A stejně posíláš schody. Máš někdy střešet to? No, tu. Tak. Tady to je. Super. Tak a tady máš... Ne, já mám, já si vyrábím. Dej mi stack. Ježiši. Dám stack z těch schodů, ale tak vydrž. Asi slyšíte všichni, jak kliká hlasit. Měli půl stavce, no. Asi ještě přidělám vlastně. Ale na druhou stranu. A na tom ještě tak asi nebude stačit, co? No, tak jako... Asi ne, no. Jako tak si ještě, když tak ještě dojdem. House říká Vovile, jakože jí bude dělat za chvíli, ale podle mě ten housek natáčí málo, tak k té vile se pomalu nedostane. Co myslíš? Tak dobře. Když já na house zrovna nekoukám, jim bys viděl. Aha, já myslím, že si díváš na technik pack. Nekoukám. Protože mě to přišlo nějak divný. Jo. Já takže právě... pro dnešní díl to bude asi všechno, jak to vždycky říkám před koncem. Tak čau. Ahoj!